ale tohle není můj scénář. Ale Pěťo, my jsme ti to trošku předělali, jo. Dobrý. Ale chci něco velkého, mám rád drámo, jo, prostě, aby to bylo velký a barvičky. Nebudu mazat chleby. Děkuju, že se pod to postaráte, to je co tohle z toho? To je cas. Tak jo. Máš tři herečky. Holky, tak se předveďte, co tam máte, co? No, no to je ohraný. Jo. Komerční. Já jsem váš velký fanoušek, já bych se strašně... No. Tebe, děkuju, vám se pozveme, tebe chci taky. Co detaily? To pojedeme jenom na jeden záběr. Tak kamera, zvuk. Jsme tady dva do prdele. Tak chci stereo, ne? Klapka. Skrz, neskrz, po druhé. Akce.